Vážení přátelé, já vás vítám u demo verze projektu Titanic, nebo chcete-li Titanic, Honor and Glory. Což je projekt, který má na svědomí banda fanoušků Titanicu a počítačových her, a kteří mají za cíl, pokud to někdo nevíte, zrekonstruovat nebo vymodelovat Titanic, samozřejmě tu slavnou loď, pokud by se náhodou někdo našel, kdo neví, vymodelovat v Unreal Engineu s možností, že si můžete projít, podívat se do veškerých kajut, strojoven a já nevím čeho všeho dalšího, s tím, že krom té procházky by tam měla být ještě taková akčnější část, to znamená, že se snažíte z té lodi dostat, když se potápěla 14. respektive 15. dubna 1912. Tato uvolněná demoverze nabízí několik kajut nebo část lodí, kterou už mají hotovo a kterou si můžete prohlédnout. A vzhledem k tomu, že já jako velký fanoušek Titaniku, protože já když jsem byl malý, tak jediné, co jsem kreslil, byl Titanic potápějící se většinou, teda mimochodem. Tak, zatímco to bude načítat, tak co bych ještě řekl, je to tady je tam několik místností a už jsme zde. Nebo místností, no tak je tam část té lodi. Takže vítejte na procházce na té demoverzi. Shift I schovávat infoboxy, což mimochodem nedoporučuju, protože právě ty infoboxy jsou jedna z těch nejzajímavějších věcí na té demoverzi. A hned pochopíte proč, protože tam je spousta takových zajímavostí o těch částech, respektive o těch kajutách nebo jídelnách a tak dále. Však uvidíte hned u tohohle puntíku. Já už jsem si to trošku prošel, abych měl představu, jak velký to je. Ičko zase ty showboxy zobrazuje a můžete si to přepnout do takzvaného black and white režimu, tak jak znáte Titanic z fotek, ale upřímně řečeno, když už máte tu možnost se na ten Titanic podívat, byť jenom virtuálně, což mimochodem tohle s těma virtuálníma headsetama, jo, s VR a Oculus Rift a já nevím co všechno, by muselo být úplně úžasný, úplně mwah. Tak teda můžete si to dát taky černobíle, ale že jo, přeci jenom logicky barevně. Pokud si užíváte to demo, prosím, podporujte nás na Indiegogo, bla bla bla, pomozte nám dokončit loď a hru. Což mimochodem to demo už je nějaký pátek starý, jak vidíte tady. Nicméně stojí za to a já jsem ho ještě nenatáčel, takže určitě to dává smysl. Takže vidíte sami, že startujeme vlastně tam, kde lidé nastupovali, konkrétně myslím, je to vchod pro první nebo druhou třídu. Skrze tyto dveře se pasažeři pro první třídu naloďovali na Titanic v Southamptonu. Tyto dveře byly také otevřeny druhým důstojníkem Lightollerem během potápění, když se snažil, nebo když pomocí toho chtěl do záchranných člunů nacpat, nebo přesně něčeho dát ještě více lidí, nebo přesně něčeho nakládat na ty záchranné čluny lidí. Nicméně nikdo se k ním, žádný ten záchranný člun se k ním nepřiblížil, a takže pouze jenom urychlili potápění. Byť je pravda, že tyhle dvoje dveře jako přesně řečeno asi o moc to neurychlili, ale nějaký sekundy, možná minuty určitě jo. Takže tudy má nastupovali pasažeři první třídy. To schodiště známe všichni dobře z filmu Titanic z roku 97. Byť je pravda, že jako dobrý film, samozřejmě vynikající to zpracování lodí, že fakt postavili tu maketu a tak dále, jo. Což byla jedna z největších kulis filmových, jaký jsem kdy viděl. Ale trošku mi vadilo, že to byla taková strašná slaďárna, no. Touto cestou bychom se vydali do kabin první třídy na palubě D. Ovšem, vzhledem k tomu, že to je demoverze, tak nemůžeme. Tady jsou ty slavné výtahy. Což je, toto je přímo foaje výtahu pro první třídu. A tyto tři výtahy vedou na palubu A, B, C, D a E. A nefungují. Nicméně, pokud si pamatujete třeba některou tu scénu z Titaniku, jak oni právě tady v jednom z těch výtahů nastupují, respektive vystupují, tak to jsou oni. Dokonce...
jsem se přiblížil moc. A tady dokonce jako vidíte, že vám to značí, nebo značilo to na Titaniku, kde přesně ten výtah je, na které palubě. Tady bych řekl, že bude zase cesta ke kabinám, že? Nebo ke kajutám. Z český kajuty, ne kabiny. Ano, na palubě D. Takže my jsme teďka na palubě D. Já bych se nerad mýlil, ale myslím si, že... Jako zas tak dobře, že bych to měl na té palubě a tak, to zas ne, jo. Ale jako docela jsem se o to zajímal, protože to jsem pár knížek a tak dále. Skrze tyto dveře se naloďovali pasažéři v Cherbourgu a Queenstownu. Zase ostatní samozřejmě vystupovali skrze tyto dveře. A tender první třídy šerburský tender první třídy Nomadic je poslední existující lodí, která byla postavena pro White Star Line, což byla společnost, která vlastnila i Titanic a taky Olympic a nevím, jaký všechny další lodě. A momentálně kotví v Belfastu, severním Irsku. Což teda úplně teďka netuším, jakou to má spojitost s těma dveřima. Stupníma, respektive výstupníma, ale... Je to tak. A když už mluvím o Titanic, nebo já říkám Titanic, ale on správně anglicky je to Titanic, no. Honor and Glory, tak autoři nedávno, už možná pár let, zveřejnili video potápění Titanicu v reálném čase. Jakože skutečně se to potápí ty 2 hodiny 40 minut, což právě použili ten model, který použijí i pro tu samotnou hru. Wow! Udělal se to znovu, tak ne. No nicméně jističe, no v podstatě. Takže panely jako je tento a další byly po celé lodi ovládali tok elektřiny do světel a dalších okruhů. Nedotýkejte se, můžete dostat elektrický šok, což já jsem dostal, takže počkat. Bzzz. Tak dobře. Bych to rád prošel nějak tak pořádně. Jo, jsme na palubě D, teď je to tady napsaný. Recepční místnost paluby D. V této místnosti se pasažery první třídy scházeli předtím, než vstoupili do jídelního salonku, abych vám asi mi řekli, kvůli večeři. Po večeři se zde podával čaj a lehký alkohol, předpokládám, zatímco jim hrál orchestr, podobně jak slyšíme my tady, doufám, že za to nedostanou banána. Dedek. Piano. Nebolí klavír. Steinwell model B, velké piano. Jedno ze 6 klavírů nebo pián, které jsou na palubě Titaniku. Bohužel na něho nemůžete teda hrát. A místnosti tady, teda okna v této místnosti a v salonku pro jídlo, nebo v jídelním salonku bych řekl, jsou osvětleny v nočním režimu. A to pomocí linolight, které jsou za těmi okny. Jo, to bude, předpokládám, tady toto. Jo, takže aby prostě se to hezky osvětlilo. Tak takovýhle. Já nevím, jak bych to řekl česky. Ale všimněte si, že vlastně máte to lodní ty dvě lodní okýnka a tady takovýhle hezký velký okno, aby to připomínalo, jako že jste skutečně někde na souši. Takže tady oni se scházeli, tady čekali na jídlo, říkali si, tak kdy už, kdy my chceme jíst? No, něco takovýho. Jo, všimněte si těch detailů, polštář dokonce, ty brďo. Mě to strašně fascinuje, že si s tím dávají ti autoři takovou práci. Takovouhle brutální práci. Tam už máme další. A tady fotička. Kterou já teda... Čekejte, když to oběhnu, abych se tam nějak dostal. No to je? Nemůžu to přiblížit. Ale myslím si... No počkejte, podívám se do... Aha, tady to není. Se mi líbí. Nastavení Titanic. Nevím, či to teda je fotečka, možná jednoho z autorů. Tak, co píšou tady?
Jo, do jídelního salonku pro první, těmito dveřmi bychom vstoupili do jídelního salonku pro první třídu. A to vlastně to jídlo bylo zahrnuto v ceně lístku do první třídy a nedělní rána tato místnost sloužila pro bohoslužbu. Salon byl během kolize s ledovcem právě chystán pro snídaní. Takže vlastně ve chvíli, kdy narazili do ledovce, tak zrovna to oni chystali pro snídaní. Bohužel dovnitř jít nemůžem, ale tak vidíte tam nějaký stůl. Mimochodem tyhle dveře, že jo, to je taky v Titanic, to vlastně aj je známá ta fotka, jak je to pod vodou, teda jak je to rozbitý. A tak to jsou právě oni. Co tu máme dál? Tady máme to schodiště. Což teda, tohle je to velké schodiště, ale tohle není zrovna ta část, která je asi nejznámější. Jo, všimněte si třeba obraz. Takže francouzské tapisérie od Aubusson pro White Star Line, založené na sérii Chasse de Gis. Což teda, počkej, když vypnu Shift I, že jo? Jo, abychom se mohli podívat na tu tapisérii. Očividně lov. Netuším, co to je za hrad. Vlastně to vůbec nemám nejmenšího tucha. Počkej, jo, Ičko vlastně jenom teďka. Tak co je Ičko? Já na tu klávesnici moc nevidím, no, uznávám. Ne, takhle jsem to nemyslel, já jsem myslel, že dáme Ičko. Protože ono se to očividně nezapíná, jako oni tvrdili Ičkem a ani Paradise. Takže když dáme restart. To já tím jsem se tak moc daleko nedostal. No, show E, teda press E to show a ani Paradise, hele. Takže my jsme byli někde, tady jsou ty výtahy. Jo, tady je zase ještě část, teda to je jakože toho čekacího salonku, když to tak řeknu. Tady máme tu tapisérii. Tak a nejprve se podíváme dolů. Půjdeme po schodišti. Další hezký obraz. Teď jsme na palubě E už. No, velké schodiště, paluba E. Tato cesta vede do kajut pro první třídu na palubě E a na Scotland Road, takzvanou. A ještě o něco níže jsou ty vany. Neboli, no prostě vana, no. Lázně, děkuji. Tady se mi to líbí, look up. Všimněte si, jak je to velký, ty brdo. My jsme vlastně paluba E, tady je Dčko, Cčko, Bčko, Ačko. A tam je ta kopule. Vám se. Tak se sem, když už jsem tu. Jo, takže lokace v této, no, jako místa v tomto směru zahrnují jednak na střídačku kabiny pro první, kajuty pro první a druhou třídu a také schodiště pro druhou třídu. Jo a tady teď si tady vemte třeba, jo, kajuta E27, nevíme, kdo tam byl. Ale zatímco třeba tady byla, je to jo, kajuta pro posádku a byla tady Lady Clerk a pokladník restaurace. E28 nevíme, kdo tam byl. E29 taky ne. Hvězdy, jenom je škoda, že se ty hvězdy trošku nehýbou, abychom měli pocit, že jako plujeme. Ale to už je jako takový fakt hodně velký detail. Hodně malý detail. E26 Laura Mabel Francatelli. Sekretářka Lady Duff Gordon. Jo, a třeba i úžasný, že si můžete třeba stojíte tady před těma dveřma a ty si můžete vygooglit, jestli třeba ta Laura Mabel Francatelli to přežila. Což určitě asi někde existuje. I když u takovýchhle jakože neúplně důležitých osob to asi není zaznamenaný. Nevím, jestli má cenu asi číst každou tu kajutu. Jo, i když je to fakt úplně úžasný smysl pro detail, jo. Jo, tady spala Margaret Brownová v E23. Neboli nepotopitelná Molly Brownová. To je taková, v tom filmu taková ta tlustší a taková ta s prořízlou hubou,
která právě Jackovi půjčí ten oblek. Tak právě tady spala, tady měla kajutu. Ty brďo. Jo a v tomto směru je jednak místnost pro poštu a squash pro první třídu. Kurt, ty brďo. A tam nemůžu jít. Tady zase máme výtahy. Což já mám pocit ne, tady ne, oni vystupovali nahoře, bych řekl. Tak jo, vrátíme se zpátky. Třeba Molly Brownová, ty brďo. To jsem si ani nevšiml, když jsem si to procházel. Tak a co máme tady? Emergency door, ale tady je ta Scottish Road, ne, Scotland Road. Pojmenována po ulici v Liverpoolu, kde spousta zaměstnanců, nebo přesně řečeno, kde spousta zaměstnanců nebo z posádky dřív jako z těch prvotních lodí od White Star Line bydlela. Scotland Road, neboli Skotská třída, je jedna z hlavních přístupových pasáží pro posádku a pasažery třetí třídy. Táhne se po celou délku lodi na straně, kde, na přístavní straně, jestli se to tak dá přeložit, ačkoliv v této demo verzi je pouze přístupná krátká sekce poblíž středu lodi. No, protože samozřejmě tohle je demo, že jo, takže to nemáte celý, ale v podstatě se to táhlo podél celé té lodi. 22 crewbirds. Stevardi pro druhou třídu tady bydleli. Tady taky, ve 42. To nevím, co je. Jo, a tady prostě tady to... Toto cestou vede dál Scotland Road. A třetí třída. Ovšem samozřejmě je to demo, takže se tam dál nedostaneme. Co máme tu? 22. Scotland Road. Lavatory nevím, co je, ale je to prostě Stevardi. Tu Boiler Room 4, ale... No, tak tady má už se šlo dolů. Aha, salónik. Schodiště pro posádku. Tady bude určitě trojka. No jasně. Do kotelny číslo 3. Jo, mimochodem všimněte si, jak ty dveře jsou... Jak nejsou úplně až na zem. Zajímavost. Co tady? Další salónek. Sušírna. Sušárna teda samozřejmě, ne sušírna. Crewbirds. A tady stopka. A všechno, tady to ještě vede dolů. Toto je docela úzký, že? A nebo nechci, ne úzký, to jsem řekl blbost, ale příkrý. Takže jídelna pro třetí třídu na palubě F. Tato místnost je místo, kde jedli pasažeři třetí třídy. Především mládenství, jakože svobodní muži nebo muži cestující ve skupinách. Jak jakoby vzhledem k bezpečnosti byli svobodní muži segregováni nebo oddělováni od rodin, žen a dětí. A byli jako jedli v přední části lodi. Jo, takže vemte si, že v té době prostě oddělovali v rámci nějakých, nechci říct morálních zásad, ale prostě společenských norem, tak byli oddělováni svobodní muži od těch zadaných, respektive žen a tak dále. Toto cestou do, jo, bychom dále pokračovali do jídelny pro třetí třídu. Všimněte si, jak to je hezky nazdobený. A to je zajímavý. Když vidíte jakože kajutu třetí třídy, jo, na Titaniku, tak si řeknete, ježišmarja, to je prostě hnus, jo. Ale co jsem slyšel a co je pravda, tak na Titaniku třetí třída byla prostě úplně super, jako. Oproti tomu, jak to bylo na jiných lodích, tak prostě, jo, tady mimochodem máte Titanic. Nebo přesně řečeno Olympic a Titanic. Největší parníky na světě. No, abych to dopověděl, tak právě na Titaniku ta třetí třída byla strašný luxus. Tohle je loď Baltic. Jako v porovnání s těma jinýma lodima. Té doby samozřejmě. To
To nevím, co je za loď. Je to tam, nevidím, že by to tam bylo napsaný. No, jak si představte, že v podstatě tady bychom cestovali, no, buď tady, i když tohle bylo hodně jako nízoučky, tak je mi spíš ta druhá třída, bych byl asi já. První třída rozhodně ne. Red Star Line. Já bych byl s největší pravděpodobností druhá třída. Tady na vyhlídku, předpokládám. No jo, to se asi pletu. Jo, ale všimněte si, jak už je ten rozdíl v luxusu. I když tady máte pořád velký luxus docela. Jo, vemte si dokonce na desert, tam máte lžičku. Všimněte si taky ty detail té textury. Tohle je blbej obraz, jaký to má detail. Dokonce věšáčky. Nebo háčky na pověšení. Jestli se otevře, neotevře. Na pověšení kabátu. White Star Line, tohle by mohl být Titanic. A myslím, že to tam je i napsaný. Ach, už jsem moc blízko. Řekl bych, že to je Titanic napsaný. To je jaký dobrý, že? Na Titanicu obraz Titanicu. Tady samozřejmě další část. Jídelny. Tady by byl zase další, zase bychom pokračovali dál. Jo, to je ten hasicí přístroj, no, v podstatě můžu říct, jako. Tady taky na galej. No, zní blbě, když řeknu na galej, tyjo, to je, jak kdybych řekl na galeje. White Star Line. Tahle loď se potopila a White Star Line šlo tak trošku do kytek. Sice ne úplně, ale přece jenom to bylo dost pošramocený. Když jsme se dostali do jídelny třetí třídy. Když se vrátíme zpět nahoru. No přesně řečeno tady po Scotland Road. Tohle byly ty dveře, že jo. Tak ještě můžeme jít do těch lázní. Což je taky na palubě F. Paluba F, velké schodiště. Paluba F je ta nejníže umístěná paluba, která v sobě zahrnuje to velké schodiště. Na této palubě nejsou žádné kajuty pro první třídu. A pokud nepočítáme a jako pokud vezmeme v potaz, že tady na téhle palubě jsou ty kurty na squash, tak od té doby, jakože níž už pro první třídu nic nebylo. Fan room, ano, tady je místnost pro fanoušky. Ha. Touto cestou do jakože bazénu a za těmito dveřmi jsou vodě odolné dveře. No tak já jsem chtěl k bazénu, dobře. Tady se tímhle se fakt vážili, ty brďo. Jo, takže toto zařízení bylo používáno pasažéři, aby se zvážili před a potom, co absolvovali ty koupele, aby viděli nebo aby zjistili, zda v podstatě zhubli, jako, jestli něco vypotili, doslova. Je vodička. Tady bychom se dostali do tureckých lázní. A tady je jakože dál do tureckých lázní a tady konkrétně tato místnost je hladící místnost tureckých lázní. Tento bohatě zdobený pokoj používali pasažéři, aby se schladili po těch koupacích procedurách. Nebo aby si odpočinuli. V podstatě jakože mám pocit, že turistické lázně jsou, že vás nějak napařují, ne? Ale skříň! Do ní! Rychle! Ano, tady byste se převlékali. Jo, a tohle se mi líbí. Please donate to our campaign. Je to napsané v té páře. Co je toto mimochodem? Jo, taky skřínky.
Ježiš, to je malý. A jo, to je jenom skřínka. Tady jsou turecké lázně pro ženy. Dva asistenti, druhý stevardi. Aha. Close pressing room si neumím úplně přeložit teda jako. Baggage master, no jasně. Squash. Jo, trenér na squash, tady bydlel. Second steward a pro návštěvníky tureckých lázní. Takže myslím si, že zase, když vylezu nahoru, místnost pro fanoušky, to mě pobavilo. Samozřejmě tomu tak není, jo. Zase neberte mě doslova. Tak a myslím si, že teď už jsme prošli úplně... A počkat, ještě tady něco má. Touto cestou bychom se dostali na palubu C, B, A a nakonec úplně nahoru. Místnosti poblíž velkého schodiště na palubách nad námi zahrnují Enquiry Office, nevím co je, ale je to kancelář. Pro první třídu, no, teď mi to slovo vypadlo. Čítárnu a písárnu, gymnázium, jo, ten tělocvičnu. A samozřejmě taky místnost pro radisty. Všem bohužel, ale first class lounge, sakra. Že aspoň si můžem pokochat. Jak to tady vypadá. A co nás v budoucnu čeká. A pokud se nemýlím, tak tohle je vlastně vše, co jsme si mohli prohlídnout tady v téhle demo verzi. Takže velice příjemná půl hodinka na Titaniku. Přece jenom nepotápí se, tak by to bylo super. Já to tady ještě tak jako zběsile rychle proběhnu, jestli jsme na něco nezapomněli, a tam jsem to prohlídl. Tady už jsme byli. Myslím si, že to je vše. Tady jsou jedny z těch dveří, ano. Takže já si myslím, že v tomto videu se s vámi asi rozloučím, protože už je to všechno, co jsem vám mohl představit, a pojďme se společně vyspat do kajuty Molly Brownové. Popravdě řečeno nic pro klaustrofobiky, jako, protože je to fakt uzoučky, hlavně tady třeba ty uličky, jo. Dokážete si představit, že byste se tady někomu vyhýbali, prostě. Takže tady, ano, nepotopitelná Molly Brownová spala. Takže dobrou noc. Doufám, že se vám nebude stát o Titaniku. A když už, takže se nebude potápět. A když už, takže se zachráníte. Ať už jakkoliv, to už je celkem jedno. A určitě plánuj do budoucna, pokud bude nějaká další demo verze nebo plnou verzi, rozhodně to plánu natočit. Takže dobrou noc a je to skoro nepotopitelný.